Jet stále kupředu a vychutnat si každý okamžik z jízdy. Tak to je hlavní myšlenkou modelové řady S1 Rally. Tedy většinou, ale o tom až později. Tak se pojďme společně podívat na kaputu hodinek Invicta S1 Rally. Úvod trochu kontextu. Původně švýcarská Invicta započala výrobu hodinek před více než 180 lety. Po mnohaleté krizi související s japonskou vlnou levnějších kvarcových hodinek se však v roce 1991 nechala odkoupit americkou společností a změnila jak sídlo, tak filozofii. Stále se drží vyšlapané cesty dobrého řemeslného zpracování, tentokrát však v extravagantnější formě, kvůli které se stala v hodinkovém světě opravdu specifickou, možná až legendární. A dnes už jistě každý pozná hodinky od Invicty. Výjimkou je samozřejmě řada Pro Diver, které jsme se tady s kolegyní Agát už věnovali v jiném videu, takže vám odkaz nechám dole v popisku. Každopádně pravdou zůstává, že odpoutáním se od tradičního designu si Invicta uzavřela cestu k mnohým milovníkům klasických hodinek. Současně se ale trefila do vkusu lidí, kteří preferují originalitu a okázalost. Že to vede k určité kontroverzi, pak Invictu nijak zvlášť netrápí. Naopak se to zdá jako promyšlený záměr, který je, jak se zdá, více než úspěšný. Invicta je kontroverzní, což však podle mě není nechtěný důsledek, ale naopak promyšlený záměr. Více o celém příběhu značky Invicta už jsme se tady taky rozpovídali v jiném videu, takže odkaz opět dole v popisku a teďka už se pojďme podívat na konkrétní řadu S1 Rally. Když na mezinárodním autosalonu v roce 2002 představila stejnojmenná britská automobilka Invicta Car Company kultovní osmiválec S1, mezi oběma Invictami už to jiskřilo. Byla to právě hodinářská značka, která se rozhodla část vývoje sportovních aut S1 financovat. A tak nejen auta, ale také hodinky pro milovníky rychlé jízdy byly na světě. I přesto, že v roce 2012 automobilka zkrachovala, Invicta na svoje závodní hodinky nezanevřela a v roce 2018 představila novou kampaň, kterou znovu oživila odkaz řady S1 Rally. Doslovnou symboliku vítězné jízdy pak najdeme na dýnku hodinek, kde vidíme logo S1 Rally zasazené do vavřínového věnce, kterým byly mimochodem ve starověkém Řecku korunováni vítězové sportovních klání. Všechny hodinky S1 Rally jsou vyvedené v takovém závodním sportovním stylu. Nechybí jim 100-metrová voděodolnost, velké rozměry, robustnost, barevné designy a častá je taky funkce stopek. Sklíčka potom nesou označení Flame Fusion, což znamená, že jsou minerální se safírovou vrstvou. Strojky, ať už kvarcové či mechanické, pochází nejčastěji od japonského Seika, ale najdeme i kousky třeba se švýcarskou rondou. Když ale pohlednete na celou řadu jako celek, může vám to připadat jako takový myšmaš. Proto jsem si celou řadu rozdělila do 3 různých kategorií podle stupně extravagance. První kategorii obsadili S1, které podle mě mají nejmíň koní. Ty padnou do oka těm, kteří ocení decentnější styl jednoduchých chronografů v klasičtějších barvách. Nenechte se ale mýlit, i tak tyhle S1 rozhodně umí zaujmout. Přes jednodušší zpracování se jim totiž dostalo množství výrazných elementů a nebo třeba sportovních prvků. A taky v celku domyslný a docela zábavný detail je umístění loga S1 na pozici indexového čísla 1. Průměrem 48 mm budou vyhovovat spíše pánům s větším zápěstím, což ostatně platí pro asi všechny hodinky S1 Rally. A nabízí se ve více barevných provedeních a nosit je můžete jak na koženém řemínku typu Rally, tak na oceli či silikonu. V druhé kategorii už ale Invicta dupe na plyn, protože v ní najdeme extravagantní bouráky v pestrobarevném provedení. Ať už jsou hodinky v mechanice nebo v kvarcu, upoutá vás vrstvený skeletonový nebo alespoň semiskeletonový číselník odkrývající vnitřnosti hodinek, což hodinkám přidává na technickém rázu. Vidíme tu vyloženě ďábelskou hru s detaily, například karbonovou strukturu číselníku, průhledy připomínající masku chladiče, šrouby a lanka a ostré ocelové výstupky a zkrátka vaše oči asi ani nebudou vědět, na co se koukat dřív. No, čitelnost tady evidentně přejela na vedlejší kolej, ale věřím, že budoucí majitel jim to rád odpustí. Třetí a poslední kategorii jsem si označila jako rychlé a zběsile. Rychle, protože hodinky z této kategorie prostě jedou na plné pecky, až se mi možná zdá, že trošku ujíždějí z toho motosportovního konceptu, no a zběsile kvůli jejich šílenému megalomenskému provedení. Působí však bezmála impozantně. Když odejmeme už ten typický invikťácký lesk a zářivě zlatou úpravu, říkám si, jak s motosportem vlastně souvisí až orientální motivy ve formě čínského draka nebo ornamentální velaryby.
Abych řekla pravdu, myslím, že tyhle S1 rally budou na většinu lidí už moc. Každý jednotlivý prvek má za úkol ohromit a jestli je tato vizáž působivá nebo opticky přetížená, je už asi na estetice každého z nás. Tyto hodinky jsou prostě své a vyžadují i podobně osobitého nositele. A protože samotné slovo Invicta znamená neporažený, musí také hodinky vyvolávat pocit výkonnosti a vítězství. Jestli se jim to ale daří, už je pak na posouzení každého, kdo se rozhodne zařadit si S1 do své sbírky. Mimochodem pro ty z vás má pak Invicta také zajímavý kufr na hodinky v podobě závodní helmy. Tak a to bylo asi všechno krátkému představení hodinek S1 Rally. Můžete mi dát vědět, co si o nich myslíte vy. Troufli byste si na ně? Dejte mi to vědět do komentářů a zatím se mějte krásně a nezapomeňte, že ten správný čas je teď.